Takže zdravím vás, dámy a pánové. Zdravím vás, dámy a pánové. Tohle je díl, kde budeme po fušeřích. Takže dámy a pánové, jsem si podběh naklepal, abych ho mohl vrtat. Dělám to tím korunkovým vrtákem. Šlo to docela dobře, krásně z originál bodu, není to převařované, takže to krásně šlo lehce ven. Teď očistím podběh od zbytku asfaltu, kde to bylo, vypadalo, že to bude rezavé. K tomu vám víc řeknu ve videu. Uvidí to tam, takže nahřát, obrousit, rez, co jsem viděl, co je rezavé moc na sundání. Takže dámy a pánové, máme odstrojený lem, máme odstrojený podběh, škrobaný částečně, aby jsme viděli, kde je rez odřezaný, ještě nezačištěné, tady ještě je rez nezačištěné části. Máme trošku očištěné po zdravé, abych věděl, kde mám brousit. Tady tohle ještě musím začistit, tuhle kapsu. To auto vůbec není rezavé, že? Tady máme odstrojený ještě část, vlastně tady kapsa, takhle, tak a tak. To bychom měli odstrojené. A už to chci jenom začistit, nebo bohužel už nás čas tlačí trošku. To by nám muselo být přibližování. Začal jsem sice 8, ale je prostě už dost hodin. Protože musím začínat až to. Borci tady uřezali tu originální výstuhu. Z tohohle, co bylo. Z tohohle lemu. Nebo spíš ne, toto je originál. Toto je zůstalo, to tady nemá být. A z druhé strany nejde asi žádná. Jak je to napojené, tyho, z druhé strany. Tam něco musí jít. Dámy a pane, podržte. Je na šmatram. Aha, jo, protože tady nejsou ani body, toto je ještě originál vlastně lem. Dámy a pánové, máme nahrubo přidělaný lem, aby jsme mohli si zjistit, jestli podběh nám sedí. Máme to tady takhle na vruty, aby jsme to nemuseli odbudovat zpátky. A máme tady ještě zevnitř, vám to ukážu. Podběh právě, který nám krásně sedí, nám to krásně k tomu licuje dolů, aby jsme věděli tady tu kapsu, jak bude a nebude. Kapsu budeme dovařovat asi až k tomu, potom. Tady tohle ještě musíme začistit, tady tu stranu, toto. A máme to taky na šroubky, takže abychom si mohli sundat podběh, nebo podběh len a mohli toto. Mohli ho říznout v nějaké výšce, ale musíme udělat tady tu pružnou antivibrační pásek. Jo. A tím pádem budeme pokračovat dál, takže jsme vám chtěl ukázat, co se asi něco v časozběrce viděli a něco neviděli. Jo. Sedí to pěkně docela. Až na tady tento vrch kousek, tady vidíte je mě, ale sedí to. Jo, takže tlumek jsem udělal, tlumek tam přijde zpátky. Tady jediné, co nesedí tady toto, ale vypadá, že tenhle lem, až se naboduje celý podběh, tak tento lem potřebuje kousek dovnitř. A to budeme řešit, až bude nabodovaný podběh. Jinak, protože jinak to pruží, protože to není ničemu, co přivařit. Jo, nějak tady můžete pozdravit, mám tady člověka, který mě tady... Jo, nazdar! Dejte si spravovat auta k ARV, ARV je nejlepší servis. Dostaň jeho tričko, kupte si ho na arv.cz. Mám tady. Jako co? Jako hadr na ruce. Mám tady právě to, takovou podporu večerní. Jo. Tady jeho hodiny. Vím, že nám nejde přibližování. Takže tak. Takže jdem pokračovat. Takže dámy a pánové, tady vidíte takový rychlovce, jak jsem si označil ještě znova, kde to mám řezat.
Odřežu to, natřu to pastou na svařování, to vám tam všechno řeknu a sledujte dál. Jo, tady tohle, teď je pasta zrovna v řadě. Tak dámy a pánové, máme antives. Tomu říkám antives, nanesený. A tohle černé je úplně něco jiné. Hádejte, co to může být. Je tohle. Někteří možná znalci budou vědět. Někteří nebudou vědět. Jo, jmenuje se to Europax. Ale vidíte, na bodové svařování a na COčkové svařování. Je to ochrana sváru při bodu. Roztaví se, nezačne to rezavit. Je to pod body. Tady ta pixlička stojí nějakých 12-14 stovek, teď nevím, mám v místě, bez daní nebo bez daní, co jsem kupoval. Jo, jo, je to CO, mík a podovka. A je to docela půl litru jako za ty peníze, ale když chcete, aby vám ty sváry fakt nerezavěly, tom, což tady je to hodně háklivé, protože tady to bylo úrezné, tady takhle, ne venku, ale vevnitř, jak to máme tady. Vidíte? Venek ne, vnitřek jo. Venek ne, vnitřek jo. Jo, jo to stejné, vnitřek. Tak aby nám les nepostupoval, tak tady prostě jsem natřel tady tímto. Vezmu spotíka, vezmu bodovačky. To ještě a zkusíme to projet bodovačkama. Co nepůjde, tak asi budu celočkem klasika. Jo, takže tak. Takže zatím pokračujeme dál. Takže dámy a pánové, tady v tomhle máte teď jak na bodu lem, na bodu podběh a lem s podběhem bude dohromady zbodovaný, jenom lem nahoře bude svařený, sundám antivibrační podložku, co tam je, jo, a v tomto nalemu a pak až to budu skládat zpátky, tak tu antivibrační podložku můžu dát zpátky vlastně na to místo a tím pádem nikdo neuvidí ani spoj, jo, je to dobře vymyšlené. Jo, ještě jsem tam navařil díru ve vnitřním podběhu, co bylo. Je tady byla značka ARV, bohužel jsem si to všechno popsal, ty, co byli na streamu, tak to viděli. Bude ještě cínování. Já jsem ten lem zacínoval. Bohužel to tak dělám, je zacínovaný, chci, aby to vydrželo, bylo to, když už se na tom dělá. Bohužel to trvá všechno díl, tím pádem, když to děláte takhle nějak, ale ta práce za to bude stát a to auto to přežije, tím pádem někdo může říct, že to je úplně velká znělotina. Ano, je to znělé, ale bohužel, že do toho ještě před náma někdo lípal, tak tím pádem je to trojnásobná práce. Ale mě to baví ta práce, takže udělám tak, jak mě baví a dělám ho poctivě podle svého svědomí a vědomí. Jo? Jo, takže tady to vidíte a pokračování dál. Tak to asi ne, dámy a pánové. Mama. Bacha, sekretářka. Bacha, je tu sekretářka se mnou. Ukaž se. Pozdrav je. Pozdrav je. Já chodím jenom na streamy. Chodíš jenom na streamy, tak... Čau. Čau. Tak dámy a pánové, video pokračování, nebo někde v půlce, nevím, kde to bude uložené. Tady čtverka. Abyste všichni se divíte, nebo budete se divit, čím to natírám. To je fakt speciální svařovací pasta na sváry, kde jsme to už vyzkoušeli. Tady na bodové sváry, jo, kde jsem to bodoval bodovačkou. Bohužel musím uznat, že bodovačko od Telvinu za 7500 za ty kleště, tady tyhle, co jsou, jako byly by asi dobré, ale ten Telvin 5500 to nezvládá, 10 bodů a je po, je přehřátej, pak musí 20 minut čekat, takže je to nic moc. Takže nedoporučuju na Telvina 5500, ale oni jsou i teplé káble, takže to bude mít v sobě to, takže to asi nedoporučuju kompletně, pokud oni chlaze nebudou. Zkouška byla, nemám 40 táců, nebo 50 na velkou bodovačku. Jinak je to speciální vlastně nehořlavá barva, která je pod sváry. Jo, tady to krásně nabodovalo, já vám to vezmu k tomu. Chtěl vidět, jak funguje asistent, tak asistent funguje takhle. Nemám asistovat. Ne, nemusíš. Nemusíš. Teď snad světlo budou mít. Jo. Jsem se tady viděl.
Je to pod tím, to bylo natřené, to tam máte taky videa zabudované. Je tu prostě ochrana, že tam jak vzniká tady to teplo, takže zevnitř to nezačne rezavět mezi v tom spoju. Jo, že to tam prostě nebude rezavět v tom spoju. Jo. Jo. Já tady teď budu vařit ještě plech, tak si to zkusíme na tom plechu. A tohle, jo, už to můžeme. Natřel jsem to všude, kde předpokládám, že budu vařit. Tady je antires, to je antires, to je broušená res. Jo, a navaříme si lem. A tady si ještě navaříme plech k tomu druhému plechu tady dovnitř. Co je, aby to tam bylo tak nějak všechno stejné. Jo, tady je trošku míň vrstvy, tak tady dáme ještě vrstvičku. Natřeme a je tady. Ještě natřeme jednu vrstvičku a jdem. Jinak ta půl litrová pixla, nevím, jestli to zmiňoval, stojí přes 1000 korun. Takže to není zase levná záležitost. Tady jsem si takhle vytřel lem, kde už se pak nikdy vlastně nedostanu. Jo, když to. No, takže tím pádem mám takhle nachystané, už mám nadělovaný. Už to máme nalemované. Jo, takže to tam půjde a údajně by mělo i na to krásně vařit. Ej, celoučkem. Je to tam i názorněné. Celoučkem i bodovačkou. Takže uvidíme. Takže teď tam hodíme z časozběrku a jdem pracovat. Takže dámy a pánové, tady už vidíte, jak začišťuju lem. Lem začišťuju jenom kvůli tomu, že to budu všechno cínovat. Takže všechny spoje jsou přecínované. Plus zatřu to všechno epoxidem. Epoxidovým základem, dvousložkovým šedým, ne žlutým. Žlutý se používá na podlahy. Jo, takže tady to všechno uvidíte. To už bude závěr tohohle dílu. Bohužel těch dílů je, bude, nebo bohužel těch dílů prostě je 10. Tohle je druhý díl. Jo, je tady toho vyvařování víc míst, jak vepředu, prahy, ostatní věci, tak jak jim drželi prahy a nedrželi, jak je odloupnu kleštěma, to uvidíte v dalším díle, jo, jak najdu další díly a díly a díly a díly, jak to všude vylízá a vylízá. Jo, takže děkuji za sledování tohoto videa, ti, co viděli stream, tak viděli cínování, viděli všechno, jo, nebo členové ho mají přístupnej, jo, takže má to tady všechno. To už je fakt konec, vidíte, jak sekretářka se nudí, fakt se nudí, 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 nudí. A já makám a makám a makám a makám. Jo, tady jsem ještě dovařoval něco na podběhu, co jsem tam měl, aby to tam to, tady se to všechno zatíráme epoxidem zevnitř, zvenku, všude. Jo, takže se mějte čus, bus.